Jako to nemůžu tomu neudělat, když on mě natáčel, tak já musím jeho jako. Miloš, skoč po něm! Pane Bože, co je to? Nic. Jak divnej. Divnej. Normální. Ne, ne. Na tyhle strany to máš tak jenom. A to je krátký, no. Kam si dojde? Ale je to stěl. Jo, já se tak nestěžu. Akorát to mám už dlouhý, tak to musím zkrátit. To se mě najít. Mě nemůžeš, já jsem ti dala. Víš, tady to úplně na ješka, to je hned se. Tak to vypadá. Základní úplně, tady. A salto, salto! Bo to jde. Já jí nemám. Do směry jak si vyvnul. Jenom jedna já trampolín, jak si ho směry vyvnul. Tady se sám zase zkušel, jak si chce cít, a to mě docela zajímavý, jak to. Nebudu, a to mě! Salto, salto! Já radši pořádně stát na hlubku neskouším, protože jsem zkoušel minule tady odpoledne. Já jsem udělal sátku, to tam jsem mohl pak nahalit. Čau. Bacha, ale.